Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 5. března. Město Litoměřice boří další bariéry a je blíž handicapovaným. Pozvánky městských kulturních zařízení Litoměřice v březnu. Tanč jedna v Roudnické koruně přinesla tanečníky až do daleké Paříže. V knihovně Štětí proběhla beseda s Petrem Beranem o práci v rozhlase. Zimní labský čtyřboj na základní škole Ostrovní ve Štětí. Pondělí 2. března byly na Mírovém náměstí otevřeny nové bezbariérové toalety. Nacházejí se v přízemí domu Kalich, ve kterém sídlí i městský úřad nebo infocentrum. Město tak boří další bariéry a vychází vstříc handicapovaným spoluobčanům. Otevíráme bezbariérové toalety. Je to součást takových těch našich aktivit, našich opatření, tak abychom vytvářeli i tady na našem Mírovém náměstí a bořili jsme bariéry. Vytváří bezbariérové kancelář, bezbariérový úřad. Toalety by neměly primárně sloužit jako veřejné. Ke vstupu je zapotřebí euroklíč, který vlastní každá invalidní osoba a v případě potřeby je možné si jej zapůjčit i na přepážce infocentra. V době, kdy se v budově konají školení, zasedání, různá setkání nebo vítání občánků a podobně, budou toalety k dispozici účastníkům jednotlivých akcí. Samozřejmě máme plánu hodně. Jedním z těch největších plánů je zpřístupnit bez bariér, bez schodů, prostor, který se nachází nad námi. Je to prostor obřadní místnosti a matriky úřadu matričního, a takže připravujeme výtah, který by to mohl umožnit. A samozřejmě vlastně s tím výtahem souvisí to, že budeme upravovat i vchodové dveře do městského úřadu a k tomu výtahu. V nejbližší době přibude v prostorách toalet ještě přebalovací pult. Celková realizace se neobešla bez drobných komplikací, které se ale podařilo odstranit bez dopadu na komfort handicapovaných uživatelů. Pestrý a různorodý je březnový program městských kulturních zařízení Litoměřice. Jsme vás zvali do divadla Karla Henka Máchy na březnová představení a 17. litoměřický loutkový festival. A nyní se pojďme s ředitelkou Věrou Kmoničkovou blíže podívat do kina Máj a kulturního a konferenčního centra. 8. března v neděli pro všechny tancechtivé zájemce bude opět taneční odpoledne pro všechny generace, na kterém zahraje Rosťa Pechoušek se svou kapelou. 14. března se opět uskuteční velikonoční jarmark, který proběhne ve všech prostorách hradu, na hradním sále, galerii, foaje a včetně nádvoří. Můžeme se těšit na velkou spoustu stánků s velikonoční tematikou, na dětské dílničky, na spoustu dárků a inspirací. Program, celodenní program zajistí děti ze základní umělecké školy. Dále bych diváky chtěla pozvat 7. března do kina Máj, kde se uskuteční koncert filmové hudby. Zde zazní nejznámější filmové melodie z českých i zahraničních filmů v provedení Pražského filmového orchestru. Samozřejmě tento koncert je doprovázen ukázkami filmů, které budou probíhat na projekčním plátně. Kompletní program městských kulturních zařízení, stejně jako možnost nákupu vstupenek online, naleznete na www.mkz-ltm.cz. Mám velikou radost, že ačkoliv máme období chřipkové epidemie, ačkoliv nám právě v Roudnici začaly jarní prázdniny, tak i přesto jsme se sešli, abychom se užili jeden páteční večer trošičku jinak. Pokud protančíte alespoň jedny střevíce za noc a rádi se k tomu dobře bavíte, jsou taneční večery v Koruně pro vás to pravé. Tančírna Lady Motyčkové a jejího tanečního studia Dance Arts Agency připravila na pátek 21. února tematický taneční večer, který nás zavedl do všech koutů Francie. Dneska večer probíhá už naše tradiční čtvrtá tančírna a ten dnešní večer je francouzská, takže vlastně veškerá hudba a všechno, co je možné, tak se točí kolem Francie. A jak jsem vlastně už v úvodu říkala našim hostům, tak je to jeden večer v Paříži, ale my zvládneme během celé noci vlastně projít celou Francii. Tematické taneční večery v hotelu Koruna probíhají v Roudnici nad Labem od loňského roku a jsou otevřeny pro širokou veřejnost. Já jsem nikdy do tanečních nechodil, až teď teprve na stará kolena. A stará kolena jsem rozhýbal a tancuju divoce. Já mám nejradši tango, to mě baví úplně ze všeho nejvíc. To mi jde úplně dobře. My jsme úplně nejpravidelnější účastníci tančíren. My jsme tady vlastně byli zatím pokaždý a je to pro nás úžasný, úplně nejsuprovější večer, lepší než ples, protože tady si člověk zatancuje a jak jste mohli vidět, tak já mám svou i dcery.
a ty si to tady užívají. A dneska teda tady nemám manžela, normálně chodím s manželem, ale já jsem si to užila i sama. Je to velice příjemný pro nás, protože tady si jako my dobře zatancujeme. Takže pro nás to je výborná volba, je to pro nás lepší, než absolvovat klasický plesy. Jo, tady to je prostě o tom tancování. Od té doby, co jsou tady tančírny, tak chodíme právě s přáteli a je to příjemné odreagování se od toho každodenního stresu a je to moc příjemné. Tančírna není omezena ani věkem, ani tanečními schopnostmi návštěvníků. Všechny přítomné spojuje vášeň k tanci a pokud si s některými kroky nevíte rady, Lada vám ráda pomůže. A co na vás v tančírně čeká příště? Hned 6.3. proběhne Italska, takže já touto cestou zvu opravdu každého, kdo chce zažít páteční večer trošku jinak. Budu se na ně moc těšit a věřím, že i ta italská bude mít velké kouzlo. Český rozhlas nedávno oslavil už 95. narozeniny. O tom, jak se takový rozhlas vlastně dělá, uspořádala ve středu 19. února Městská knihovna ve Štětí besedu s Petrem Beranem, moderátorem Českého rozhlasu Sever. To takový pohled jednak do rozhlasové historie, do toho, jak Český rozhlas fungoval vlastně od roku 1923. Potom trošku pohled do historie Ústeckého rozhlasu, který vznikl vlastně už v roce 1945. Taky povídání trošku technologické, takže opravdu zjistíme třeba, jak se stříhá, čím se stříhá dneska, jak se vlastně ten signál, který vy máte v přijímačích, dostane k vám do rádia. Zjistíme i to, proč se hraje hodně Heleny Vondráčkové, nebo proč se hraje málo Heleny Vondráčkové a všechny tyhle věci, které jsou možná pro posluchače trošku neznámé. Petr Beran usedl poprvé za mikrofon před 28 lety. Za dobu jeho působení se toho v rozhlase hodně změnilo, ať se jedná o nosiče, ze kterých se pouští hudba, nebo o způsob práce a pracovní prostředí vůbec. Dnes už pro nás není moderátor v rádiu tajemným neznámým se sametovým hlasem, ale díky webkamerám ho i vidíme při práci ve studiu. Poslouchám Český rozhlas Sever, no. Ráno stanu, zapnu a odpoledne, když jdu ven, tak ho vypnu. My jsme tam teda byli s turistama, takže my jsme prohlídli celou budovu a viděli jsme i vysílání, no ale tak uvidíme, kam se překvapit. Já jsem zvyklá na dvojku, takže bývalá Praha a dvojka, to poslouchám, no. Já jsem členem klubu českých turistů. Až pojedu do rozhlasu, tak se taky k ním přidám. A jak se stát moderátorem rádia, když máte například vystudovanou chemii a fyziku? 28 let jsem za mikrofonem a dostal jsem se k tomu velmi kuriozním způsobem. Stopl jsem si budoucího majitele první soukromé rozhlasové stanice v Ústeckém kraji, takže autostopem. Povídali jsme si o písničkách, o muzice a bylo to. Pro Petra Berana jako ranního moderátora je nejtěžší vstávání, protože už v 5 hodin ráno 29 dní v měsíci musí sedět za mikrofonem. Ale i na to se prý dá zvyknout. Kromě práce v rádiu se věnuje moderování hudebních, společenských a sportovních akcí. No a mikrofon, to poznáte jistě dobře sami. A můžeme vysílat. V sobotu 22. února proběhl další ročník labského čtyřboje, který spadá do zimního poháru mládeže Českého veslařského svazu. Proběhl v tělocvičnách základní školy v Ostrovní ulici ve Štětí. Účastnili se závodníci až z Pardubic, Brandýsa nad Labem, z Prahy i Olomouce a samozřejmě také týmy z Ústeckého kraje. Nacházíme se na zimnolabském čtyřboji, což už je tradiční seriál, který se jede přes zimu, organizuje to Český veslařský svaz. Shodou okolností z iniciativy právě Štětského klubu, to je KVS Štětí, kdy jsme iniciovali, aby prostě vzniknul zimní pohár. U nás tady dneska konkrétně máme trojskok, máme tady opičí dráhu, máme tady hody medicimbalem na tři způsoby a máme tady veslařské trenažery. Dneska je tady 160 dětí, trefili jsme se do prázdnin, takže máme to letos v únoru, ne v lednu, tak je to malinka to zdát na účasti a už jsem tady od několika trenérů slyšel, že jsem slíbit, že zase to vrátíme na ten lednový termín, že to budou mít jednodušší, že jim takhle děti odjíždějí na dovolenou. Naše děti jsou zvyklé sportovat ve vícero disciplínách všestranně, takže se většinou dobře umísťují, jak já jim dneska držím palce, věřím, že to dobře dopadne. Soutěžilo se ve čtyřech disciplínách, které byly zvoleny tak, aby otestovali všeobecnou kondici mladých veslařů. Výsledky v jednotlivých disciplínách se sčítaly do celkového pořadí jednotlivců a oddílů. Nejmladší veslaři změřili své síly ve veslování na trenažéru,
proběhli atletickou překážkovou dráhu, předvedli žabý skok a na závěr je čekal hot medicimbalem. No tak už mám trojskok, to docela jde. Trenažer, ten mi zaš tak moc nejde, ale i tak. A hot medicimbalem. Ta opičí dráha, tam jsou nějaké překážky a no, něco takového podlíst, slalom. No, jsem tady druhým rokem teď a nevím, no, dneska to bylo takový, docela blbě se mi závodilo, no, nebylo to úplně nejlepší, no. Myslím si, že se mi docela povedl ten trojskok a třeba hot medicimbalem se mi moc nepovedl, no, to bylo takový horší trochu. Za svými svěřenci stojí trenéři, kteří jim věnují svůj čas a péči a snaží se své svěřence motivovat k co nejlepším výkonům. Jelikož je to započítáno do zimního poháru mládeže, tak sem jezdíme každý rok pravidelně, takže už ani nespočítám, pokolikrátý tady jsme, ale účastnili jsme se zatím všech ročníků. My u těch dětí chceme rozvíjet všestrannost, což tady třeba máme opičí dráhu, což je super, protože je to skvělé pro tu obratnost, koordinaci. Není to jenom o tom trenažeru, na kterém vlastně pak v dalších těch věkových kategoriích v dorostu a v junioru stráví x hodin, takže pro ně je to i pro ty děti jsou na to natěšený. Hot medicimbalem trénujeme to i, takže je to pro ně zpestření velký a jsme za to opravdu rádi jako trenéři. Já jsem dřív veslovala samozřejmě, trénuju už nějakých 12 let si myslím, už je to docela doba. Začala jsem nejdřív v Brandýse, pak jsem přestoupila do Prahy a baví mě strašně ta práce s dětma. I ty jejich velké pokroky, ať už jsou vidět v té výsledkové listině, že se posunou o pár místek, na tom trenažeru je ten čas lepší, takže to mě strašně baví, že ty děti z toho mají opravdu radost. Na konci čtyřboje čekali na úspěšné sportovce tradiční odměny. Medaile a věcné odměny jsou pořizovány z rozpočtu tělovýchovné jednoty KVS Štětí. Jako v divoké džungli si připadali účastníci nočního vyučování na základní a umělecké škole ve Štětí. Ve čtvrtek 20. února v podvečer se v ateliéru sešly děti, které navštěvují výtvarný kroužek a spolu se svými rodiči a kamarády se všichni proměnili ve světelnou reklamu. Máme dneska noční vyučování a má to název Džungle ve velkoměstě. Budeme se dneska hrát s barvou a se světlem. Hodně se to týká jakoby světelné reklamy a světla vůbec a doufám, že si to užijeme dneska. Při této technice se na tělo nanáší speciální barva, která je aktivní v ultrafialovém spektru. Tato barva v UV osvětlení září, čímž vytváří neopakovatelný zážitek. Mají za úkol si nabarvit obličej, udělat si na něj vzor nebo ruku nebo nějakou jinou teda část těla, kterou chtějí. No a vlastně potom nasvítíme UV světlem a budeme dělat ty upoutávky a budeme dělat vlastně ty reklamy, protože ty barvy nám budou ve tmě svítit. Noční vyučování s tématem džungle ve velkoměstě mělo bezmála 30 účastníků, kteří si neobvyklou barevnou zábavu opravdu užili. Hlasujte v anketě o nejlepšího sportovce měsíce v Ústeckém kraji. Anketu vyhlašuje Česká unie sportu v Ústeckém kraji ve spolupráci s regionálními deníky. Jedním z mediálních partnerů je také regionální televize Ústecka. Vybírejte z nominovaných a dejte hlas svému favoritovi. V měsíci únoru byli nominováni hokejisté HC Děčín, futsalisté Baníku Chomutov kategorie U17, basketbalisté Slavoje BK Litoměřice, atletka Petra Helebrantová z Elny Počarady, házenkářky DHK Baník Most, skvošista Luboš Walter z 1. SQ Teplice, atlet Matěj Ščerba z AC Ústí. Veřejnost může pro sportovce hlasovat prostřednictvím webu regionálních deníků, na Litoměřicku tedy na adrese litoměřický.deník.cz, a to nejpozději do soboty 7. března do pravého poledne. Kromě čtenářských hlasů rozhodnou o vítězi redaktoři deníku, regionální televize, zástupci okresních sdružení České unie sportu, dále předseda a místopředseda sportovní komise a starostové a primátoři měst v Ústeckém kraji.